ctihodní pánové, milé děti. Dovolte toho, zcela na úvod tohoto představení, cítíme jistou potřebu vás varovat, že v případě příběhu, který se před vašimi zraky začne rozvíjet, nejsme z toho schopni zaručit jeho věrohodnost, a co víc, máme vážné důvody se domnívat, že jde o pouhý lehtivý román. V sobotu 30. července se v Bučovickém zámku představilo divadlo Historie v pohybu Exulis s nebezpečnými známostmi. Takže vy jste tedy už ukončila klášterní vzdělání, Mádra? Ale odpovězím přece paní Markýze se silou. Ano, paní Markýzo. A jak si zvykáte na tenhle svět? V reprezentačních prostorách zámku zahráli romantický výpravný příběh, volně zpracovaný na motivy stejnojmenné knihy Schuderlo de la Siose. Ten vypráví o milostném trojuhelníku na konci 18. století. Návštěvníci tohoto představení byli svědky intrik dvou libertinských šlechticů, Markýzy de Merteuil a Vicomta de Valmont. Ti se pro svou zábavu neštítí zahrávat si s city jiných. Své oběti lákají do temnot svodů, aby je pak chladně odvrhli. Brzy se však sami dostávají do nebezpečně úzkých smyček, vlastních nástrah a her. Ty se jim mohou stát osudné. Tedy prosím, abyste už nic neříkal. Hluboce se mě urazil. Potvrzuji to jen vše, co mi o vás mý přátelé napsali. Opakujte po mně, drahá Cecil. A hezky lehce, jak jsme si to předtím říkali. Už je čas na ples, na počest urozeného dvořanstva, ano, fajný dám. Nic tak neradí souznění těl a duší výletců, jako je tanec. A proto prosím velký potles pro madame de Merteuil a Vicomta de Valmont. A jak celý příběh dopadl, kdo nepřišel, neví.